Ahoj, opět se mu hlásí doktor Z s dalším dílem ze The Kingdom Two Crowns a z našeho Let's Play z DLC Deadlands. Čau brouku, jak to jde? Dobrá. Je zima. Já vím, že jste se mě snažili varovat, ale já už měl tu epizodu, tu sedmičku natočenou, kde už jsem se setkal s tou zimou. Já jako většinu těch věcí znám, co mi vždycky napíšete, ale já si je nepamatuju. Z minula. Já je znám z minula, jak jsem hrál Two Crowns, když to vyšlo, a pak jsem hrál Shoguna, že jo? Tak já vždycky napíšete něco a říkám, no jo, vlastně, to je ono, jo. Ale jako sám se na to vzpomenu, takže jsem strašně rád za to, že mi to tam připomínáte a píšete. Co je tohle za čuníky? What? What? OK, tak tohle rozhodně neznám a rozhodně si to nepamatuju. What the fuck? Au. Wow. On žere diamant. OK. Můžu ho nějak projet? Holy... OK. Novinka. Dobrá, takže my jsme totálně bez peněz. Víceméně vlastně jako jediný způsob... A ty peníze, co jsme měli, tak o ty jsme přišli teďka. Jediný způsob, jak získávat peníze, je z jelenů. Možná to jde zabít, to prase. Možná to jde zabít. Jak jste říkali, že to trvá 60 do 64? Ježíš Maria, co je Elko? To je 52, ne? What? Ještě 12 dnů? Jako fakt? Bankéři? Jste mi psali, že se mám odstěhovat na jiný ostrov na zimu. To je super, ale mám rozbitý člun. A postavit ho bude pěkně nákladný, takže... To asi nepůjde. Pojďme zkusit jako jeleny, no. Tady jako nebude moc to asi dělat teďka aktuálně, což je trošku blbé. Není v zimě zamrzlá i farma? Je, že? OK. Pff. Tak asi ne. Vlastně je, že jo. Farma taky nefunguje. Taky to se pěstuje v zimě, že? Ne. Ale ne, on je ještě zpomalený. No. Ňá. Brouku, pomož mi. Ale to dojdem, to je easy. V klidu. Jsem doma. Yes. Tady máte vyšmej. Chča, švicha prásk. Je, to jsem poslal na špatnou stranu. No to nevadí. Máme spousta nezaměstnaných, to je super, ale ekonomika je v háji. Je krize, no. Hold, co se dá dělat? Hele, oh, počkej, oni se mění? Tam ukazoval ten ob... Oh, a? Změní ten obraz. Ono se to střídá, ok. Já myslím, že to je podmíněný tím, jak se k tomu přiblížím nebo něco, a ono se to střídá. Jo, on to rotuje tam prostě. A dobrá, no, tak jako jediný, co asi můžeme vybrat prachy z banky. To by jediný, co mě napadá, ale... Jako lovců máme dost, ale lovna... lovná půda není. Pojďme... Ono ani ty peníze v bance by mi nestačily na třeba postavení lodi, to je málo moc. To je moc málo tam. Pojďme hledat nějaký jeleny třeba, jestli tady budou. To je jediný, co mě může asi zachránit ve smyslu... Hele, tady něco roste už. Tady už něco klíčí. Možná... Hezká hudba. Je super, jak tyhle ty malý indie hry mají moc pěkný soundtracky. Že opravdu... nejenom kolikrát přijdou se super...
mechanikama herníma, s nějakým originálním konceptem a se skvělým provedením, ale dost často to doplňují i o moc pěkný soundtrack. To je fajn, to se mi líbí. Kingdom má takový nenápadný soundtrack, ale když to pak hrajete, tak jako opravdu to tam sedí. Pěkně. Mně přijde, že už začíná být jaro, ne? Pomalu. To mi asi jenom přijde, ale vypadá to, jako, že už něco roste, že by za pár dnů mohlo, sníh není, něco tady klíčí, byly tam kytky už nějaký. Takže budeme čekat, no. Jo, ne, tak jaro rozhodně nepřichází, protože teďka zase chumelí a napadl sníh a už si připadám jak v reálném životě, kdy taky říkám, je, konečně zase 5 stupňů obleva, ne, zítra minus 10, ok. Nope, žádný jaro nebude. A dál čekáme. Zima je nudná, upřímně při natáčení, takže nemám co dělat, nemám peníze na to, abych mohl opravovat loď a já bych mohl nechat všechny prachy jako u bankéře, aby mi dělal čím víc peněz, tím víc peněz, že jo, jak se říká, ale já si chci nechat něco v hotovosti, je dobrý mít něco v hotovosti, že jo. Není dobrý mít všechno jenom na kartě, občas to chce mít i hotovost, protože co když najednou nebude fungovat, tak nemáte nic. Jo, necháme si nějakou hotovost a uvidíme, no hele, pojedu doprava, jestli tam bude nějaký kanec, já nevím, jestli ten kanec bude zabít, nějak. Třeba bude přilákat, přilákáme ho, počkej, to zkusím, jsem zvědavej. Já jsem zase zpomalený. Jak se nemůžu nažrat, tak je to blbý. Třeba, jo, jsou tady. No. Počkej, vydrž. Musíme odpočnout. Okej, to nic neudělalo. Chvilka napětí. Utíkej! Teď otázka, jestli nemá jenom nějakou... Nemá. Tyhle, můžem po něm střílet. Oh! Wow! Wow! Holy shit! To byl... Oh! Wow! OK. To na ně nefunguje. Nebo funguje? Nefunguje. Wow. Tak tohle, je to nový v Deadlands? A oni mají ty luky, oni vlastně nekrade. Do prčic. To jsem nemusel kupovat. Shit. Jsem utratil zbytečně peníze. OK, no nevadí, budeme mít víc lučišníků, no, stejně se hodí. Oh, tohle je vlna pořádná, no, tak to zbrzíme, to je všechno. Nebo vlna pořádná, jako bylo jich tam víc za sebou, no, tady máme, tady to bude taky v pohodě asi. No jasně, tady oni to zvládají, jsou kluci šikovní tohle. Ale hol, zase budeme muset dál čekat, no, pár dní ještě. Dost dní, shit. To bude dlouhý video, pro mě teda. A pozor, tady jsme nebyli, já jsem se vydal trošku na průzkum a tady jsou, tady něco takového nad drahokamy. Tak to odemkneme, co já s těma drahokamama. Jo, co já s těma, já můžu vlastně zpátky, oh shit, oh, ještěrka. Tipero sombrero.
No, nový mount, co? Hm, za 10. No nevadí. Aspoň už mi nemůžou vzít drahokamy. Už žádný nemám. Třeba tady bude truhla ještě nějaká. 3. Yes. Už vypadnou vlastně i dva, že jo, z toho. Tady jsou lidi. To už je velká mapa, ten čtvrtý ostrov. Ožiš, tady je těch. Ty kráso, okej. Okay. Musíme pomalu. Já bych měl jít zpátky už. Já už bych měl jít zpátky, sakra. Třeba tady bude truhla s penězma. Ne, tady už je konec. Jop, to už je konec, okej. Okay. Musíme frčit zpátky. Ne, teď se neunavuj do prčic. No já nějak se pokusím dojet zpátky. Jo. Pokusil jsem se dojet zpátky. A ukradli mi korunu. A zjevně, když vám ukradou korunu, tak se to auto savene a už se to nedá odemknout znovu. Počkej, Lens Unlocked 4, Lens Completed, a to je starý, to jsem si dal jenom na zkoušku předtím, než jsem začal tuhle sérii. Takže mě opravdu zmasakrovali. Ne. Helejte se. To se mi nelíbí. To se mi nelíbí, že mě takhle jako pitomně dostali. Já jsem jel dál a dál a dál. A pak jsem se už nedostal zpátky, protože tam po mně šli všichni a sebrali mi drahokamy a korunku. Takže jo, to je špatný. To já budu asi muset hrát znova, že jo? To se nedá takhle zakončit, takhle blbě. To není hezký konec pohádky. Co je na to? Začneme znova, ne? Dáme znova? Já jsem pro. Jste vy pro? Dejte mi vědět do komentářů. Jestli se vám tahle tragédie líbila, tak dejte klidně i like. A jestli teda chcete, tak se uvidíme příště s Kingdom New Lands. New Lands. Two Crowns. A budeme pokračovat a snad už teďka o něco líp a já nebudu blbnout, zvlášť v zimě. Protože v zimě opravdu se na průzkum člověk vydávat nemůže. Helejte, ty zimní díly já budu prostě muset natáčet, takže to odehraju a pak to natočím zase, až bude jaro. Jo, protože v té zimě se nedá nic moc dělat, pokud nemáte našetříno nebo nejste na to připravený ve stylu, jako mám člun, jedu na jiný ostrov a tak dále, že? Což jsme nebyli, neměli. Smůla, hold, se dalo dělat. Ale jo, takovýhle konec se mi nelíbí. Začneme znova, hezky od začátku, bude to rychleji snad, bude to líp snad. Uvidíme, co vy na to, dejte mi vědět. A to je pro dnešek takhle zkráceně všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tenhle díl a tuhle sérii případně. No a my se uvidíme když tak u další a zase někdy příště. Tak čau.